right, team, listen up. This crew is about family, but the game has changed now. Nyní trochu zrychlíme a podíváme se na již osmý díl série Rychlé a zběsile. Tato série již dávno není o Turingu a kdo líp projede prudkou zatáčkou. Poslední filmy se staly čistě akční a benzínem nasáklou záležitostí. Osmička v tom nebude dělat výjimku. Dojde k nečekanému zvratu, kdy se hlavní kladěz z celé série, Dominic Toretto, přidá na stranu záporáků. Zláká ho k tomu kyberteroristka Cypher. Je tedy na zbytku týmu, aby doma získali zpět na svou stranu. Vedení se ujímá Hobbs a tak začíná největší akční jízda, která nás provede exotickou Kubou přes hrušný New York až po pusté ledovce v Barentsově moři. Ovšem vy tak daleko jezdit nemusíte. Stačí, když od 16.8. navštívíte váš oblíbený obchod. Rychle a zběsile 8 tam na vás už totiž čeká. Dang!